učiteľ, oni ostatky nie sú jenom sranda. Ono to niekdy skoro pekne boli. My sme pro vás mieli napísanou krásnou scénku, ale po výhrudných SMS-kách a telefonátech sme museli zrušiť, protože nám vyhrožovali, že zrušujú celý ostatky, dokonce, že zlikvidujú môj vlastný osobu. To sem nemohlo pustiť. Naštěstí máme i spoustu příznivců a bývalý pan písař, který v důchodu dostává spoustu korespondenčních lístků od vás, kde se ptáte, co teď dělá v důchodu, někteří důchodci jsou poradili, že se zabavili. A tak jsme vám chtěli udělat radost a milý ho pana, on je to vlastně prezident, milý ho pana prezidenta, jsme pozvali, aby nám tady ukázal, co teď dělá. Tak já poprosím hudbu a ten stolek si nachystám koupaří sám, na vás není spojen. A ty troška vysvětějte. Já? Tady. Je, pod právě, můžeme si ho pod právě. Těch se nám hodně si to vedeme. No, hudba nám dohrá. Já vás vítám, pane prezidente. Prezident je to pořád, já nevím. Kalašníkov na něho ještě nikdo nevzal. Dobrá věc, no jste, jste. Jste tady byl tolikrát ještě, abyste jak vám důvod králici? Ne králici, nedůvod mě akorát na záhu mě se zvou ptáci. No to se ještě podíváme. Nevíte, kolik stojí o kůžky přerově na bluze? Na bluze jsem nebyl, ale byl tam Mara Fláčer a říkal, že to stojí za prd. Že to radši 6 korun. Už to je sami. U nás jezdí polista sběrná taráva 12. Ne. 12. No a? Já jsem v důchodě, tak jsem sedal na králiky. Co budu dělat? Seriály na to asi nedívám. Tak jsem začal chovat králiky. Ono totiž lidi furt sedělo u televize. Už ani nejezdilo na to předvádění té hrncu. To už jich taky nebaví. Tak ty máš mejde, máme zpět. Tak já jim předvádím, jak v Duplo králici. Lidi už to ani neví, jo, totiž. Akor na městě. Oni na mě hledí, jo, jak hloupí. Oni se i fotografují, oni mají takovou moteku vždycky, taky mají jakože nějaký mobil a ty se fotí, jo. Nevím, jak je to to danění, ale myslím taky ten... Ale máme motiky jen úplně na něco jiného. Na co? Škrabace na zádek, plátit ceny, kteří tě rozlízí a budu. Já myslím, že už ne. Chovatelů to taky není. Tak já tak jezdím po té hlavici, třeba tak jedná dnešní. Jo. Když nemáte zájem, já vám to předvedu. No já myslím, že tu jsme vám nachystali, tak ukažte, co dělat. Ale ne, králi se vydám na zemi, tak jo, se z toho budou bát skočit. Ale spadne a zlomí si nohu. No tak, tady máte všechno. Já na to dám takový propriet. Musíme tomu králičkovi, nebo králičkovi nachystat napřed takové, když to je takové pracoviště, takové letiště. Teď mám pravda. To víte, on se k tomu neklouzat. On se někdy usvrkne. To by máme nový parket, to by nám dali. Tak to dáme opačně, no. No, ať se jim to neklouže. Já vám říkám, že na stole to není ono, ale to není. To říká jim. Moja, že na stole. A se nemáš píšet, pane. Dobře, dobře, nebudu se nám do toho mnohem. Ale nemůžete, vystavte si dobře, ruka i nohy. Tak. Teď, protože aby se ten králíček cítil jak doma, tak jsem nabral i trochu. Ne. Oni měšťáci říkají kalipská vrva, ale to žijí kalipská vrva z králíka, ale teď prostě nemají králíčí hůj. Kdy to bude smrdět? Nebude to smrdět. Vám hnůj smrdí, jděte na to. Mě smrdí vám je práce.
On musí mít domácí prostředí. Dívejte se, to co? To jsou bovky. Ono je důležité o králíka dobře krvi, když mu dáte. Většinou. To dám vám dětská. Válně. Ruchte. Kopavky. Zkuste bovky. Máte hamburger, to je lepší. To je bio bovek. To je bio bovek. To je dobro chlap. A to už pak. Tady je jeden přímo v tým Hanoju. No, co dá? Králíček je citlivý zvíře, že by se nepřednášel nějaké nemoci. Ochranné pomoci. Musíte jeho králíčka. To vám schvalím, králíček. Pak se to všechno množí. To nemám rád. Šel když vytáhl ti komáří, když to nebylo, zachránilo hlavu. To už dneska nepřináší o komářinou mixematózu. To ani zakrněli hlavy. To já jsem studoval ve vysoké škole. Jednu dva měsíce a druhou dva půl. Zatím to zaplatili tak. Napřed dáme samičku. My dáváme samičku k samcovi, vy to děláte naopak. Ne, my dáváme samca k samici. My dáváme samicu k samcovi, aby ten samec se cítil jak doma. Dobře mu to... to. U nás vždycky chodí samec na návštěvu k samici. Aha. Tak pojď. A co to máte za plemeno? Co to je za plemeno? To máte malý králenky. Tady byl jeden, ten měl samca, s tím se dal hovorať. Hodný krás. A ještě teda, víš se ten odborník, já bych se chtěl zeptat. Mě doma někdy ta samica nechce podržet, furt utíká. No, tak na to mám takovou metodu. Co se říká, jo, tu mám zakrmenou, ale mě je škoda jiný dát nažrat. Mě říkalo, Honza Bartoniku, premocí žijící, no to zásik a pak jim tak předat. Aha, to jsem neskoušel. Ještě dobrý den měsíc. Má tam má bobky. To je hygiena. Ten je od chlupu, ten nechci. Proč jste ho nevyhodil, v dnešní době je to moderní. Trošku. No, já jsem říkal, že to bude klo. Ale že já mám poslouchat. Já to zmatu, tak se ale. Tohle jste větší, jenom jste poslouchali rádi. Ta není zakrmená ježku, to je atletická postava. Teď bude šampion, takže klid. Mám tak zvrchnou. Prosím vás, uklidíte to, ať není vystresovaný. To tady je zbyt špendlí, kdyby spadl na zem. Já jsem řekl, zapadlí ho. Pane písař Ticho, toto je pilínské kudrnáč. Jo. Milan Samotný tohle už před letama z Kuvínhova. A kolik má let teda? O, on je, myslím, že mu moc do 50 kg moc neký. A myslíte, že skočí? Já nevím, jsem říkal, že nebo. No brání se. To je macek. Netleskejte si vás. Mě nevyplašíme. Já taky nemám rád, když mě předtím někdo tleská. Víte, no pěkně páročí. No krása. Ale... Ještě říkal Vána Flášar, že se mu to nemá mluvit. Prosím vás, jste všetci ticho, zásníte, aby se stydně. Přesto vám kastupe nám tam ty zelený světlka. Tož pojď, chlapče, pojď. No, vem si. Ale, Milánku, no. No. Tak ju pošmrdlejte, jak se to ukazoval. A nemá se pošmrdala i ten samec? Prosím vás, rozumíte, jak koza drbá, lidé. Pojď. A ještě se teda zeptám, viděl jsem venku kozu, ta je taky vaša? Ne, to ne, to vůbec ne, to je Martiny Pavelkové, já si bučuji. A ta žádný koze nemá? Má dvě, ale si bučuji. Ale nebudu dneska nic předávat, protože jsem nechal koza doma. Proč? To je strašně smrdě. Aha. To je špůl, no.
No, je skoro na zemi. Zrádka říká. To jsou impotentí. Ten kudrnáč je impotent. Není, není. No tak, neděle odtud. Ale pěkné pak. Bárek je to pěkné, to já. To máte fotografa, tak pojďte. Ale guláš bychom asi neviděli za týden ani. Skoč po ní, no. Jak jste mi tak randoval v té bečky. Jak jste to učí, no, vy nic nedělají. Já, už to tak pojď to. No, tak aspoň, ať ti lidi vyjo, jak to vypadá, ne, tak ho vemte a trošku. Už odpadl. Vem tam skok. Samička si to bylo, že neužila. Doufám, že tady není nějaký ochranář. Já to nezavřou. To nebude vám tak rychlý? On neví, co to je milostná předehra. Však předehru jste dělal tím prstem, ne? Dobře. No, já myslím, že to neskončilo, jak jsme čekali, že? Chlapci, já jsem... Víte, co má prezident? Já prokuračil to prostě. My jsme rádi, že jste přijel. Bobku je plný parket. To jsou vaše, to jsou vaše. Pojď, chlapci. Chcete? Nesquik? Jestli myslíte, že to je Nesquik, tak on kusne. Tak co? Ještě chlupa, to je Nesquik. Ale je to moc světla, že jo? No, prosím tě, nedělám ostudu. Je to možný. Já jsem to bral v králíkáři, už tam byla tma. Tak to zkontrolujte, já vám ho podržím. Jestli to umíte. Víte, je Lojza. No, zkuste ho. Já tam kole vidím. Já tam kole vidím. To bude samé. A tady ta je klidná jak moja, to bude samica. Ona taky vždycky takhle dří večír, ničemu se nemá. Ale jak říkáte, já už pošmrdlám. Ona mě doliská a pak taky zavřu do králíka. To jsi ještě mladý, jak by mě Ruška v životě neudělala, aby mě nesměla. Prosím vás, máte tu, kdo to pozametá? Řekl vám, máte tu hru, já... To je nové sádo. Ale to žádný hnůj nebyl, než se přišel. A ten Bobku tady je. Kopařky, pojďte pozbírat zatím ty bobky, než si to spálí ten šašek. Já jsem na to taky starý, já jsem po sobě okulý. No nestýďte se, však to je Nesquik. Já se vám lidi omlouvám, že to tak nevyšlo, ale... A nějaký náhradní program nemáte sebou, teda? Ne, no, já teď jednou do hasičky, ale musím domluvit, jako vám. Já ještě nevím. Já jsem věděl, že na tým stole to... Ale tak, když vám to nevyšlo, já jsem četl z programu, že v úterý máte nějaký vlastní pořad, že byste nám o tým něco povykládal. Já vám... Nalákejte tady posluchače, víte, že v úterý tady bývá 30 lidí, jako pořadá. Dovoluji si vás pozvat na úterý sem na ostatky, protože zavedl jsem nové pořad. Jmenuji se to Hovory ze záhumenek. Hovor čistě náhodně podobné, pořad náhodně podobné s určitým hovorem. Na to máme, koukáte, nedáme. Našeho prezidenta Hovory z Lán, teď Dávora, protože my nemáme takový Lán, nemáme záhumenky, tak přijďte úterý. Podařilo se mě pozvat vzácného hosta, budete hledět, ani vám to neprozradí nic. Přijde sám. Kolega, sám velký? Sám kolega, můj kolega. Radek Špen. Není prezident. Já budu zvat zásadně prezidenty z začátku. Tak Viktor Špen je prezident Sokolu. Sokoli mají v čele prezidenta? No, nevím, no. Ne, on si říká prezident. Tak to pozvu příště. A teď přijde to jiné na hovory z záhodně než Miloš. Miloš Dvořáku? Seman! Miloš Seman. No, kdyby vám to tu nezametl, tak tu mezi neprajil. Pane písař, ti kopaři nic nedělají, podívejte si. Když jste říkal, že to zametete sám, neskládněte to na kopaře. Kolečko jste nám zničil. No to máte teda. Teď to ta páska v nezaměstnicích stojí, se staví v nás. Co si myslíte, že to flášta si jdeme zadarmo? No. Já když jsem byl písařem, to bude malé, toto, víte. V dnešní době se všechno zmenšuje. Ekologický to odstavíte. Já nemám tak. Já se vám skutečně omlouvám, že jste mu nedošlo, ale jo, zbytečně, to bylo zbytečně. A když se ceremonii, když se to nepodařilo, já doufám, že ten prezident přijde, který
Za své slovní zklamání. Přejděte, předají prezidentu. Já se ho očím, bohužel. Tak tady se viděli, tím se teď baví papíka. Důchodu. Opatrujte se. Doufám, že mě v důchodu nepotká taky taková impotence. Já jsem zvědavý, jak vyjedete ty schody do toho obecního bytu. No hudbu už dáte pustíme, tato trstu provedou. Půlo studí. Když tam pozor, já jim prosím. Králíci se zdárně nespářili, pane Sárek. Co to bylo? Ale ty kusy, co jsem dodal, já bych se tam už mě pár rytulo. Já že nebyl kecá, no to je pravda. Nepočkáčku. Chlapci, co to oblečení? Tady se má být kopař, vemte do kláry, no počkejte. Kluci, to nejde se chodit v rifligách a v bundách. Vy jste tady nebyli na začátek, tak jste neslyšeli paragrafy. My si vám tam dáme bobky pod nohy, ať máte intenzivní zážitek. Zážitek nemusí být dobrý, ale musí být hlavně intenzivní. Kamilo, ty si na tu kláru sedí, ať neutečou. Nebo si klekni a polož tam hlavu. Zkrátka je přímačka. Vyberte si ruky, které vám budou pasovat. Je to ostuda, že? Když jste neoblečí, já to posun ty ruky dozadu. Kupte si sako a nebudete muset tečet v kládě. Že dresovanka je nachystaná, 15 minut série a to musíte vydržet. Chlapci, je to vaše. Thank you.